Zrození zatracených. Napsal František Krejzl. Čte Leon Meternich. Odpočet začal. Brácha, brácha! Řvala na celé léno Magdalena, až Áronovi zvonil v uších. Pevně zatnul zuby a s výrazem sériového vrha se otočil k otevřenému oknu. Nahnul se na lavici a ladným pohybem si zakryl své umělé oko. Co je? Zavrčel, Jaké bylo jeho překvapení, když se místo v okně objevila v otevřených dveřích mlína. I když byly předtím určitě zamčené. Brácha, můžu plout s vámi, prosím, prosím. Kam? Zeptal se zaskočeně. No, na Ilidin. Prosím, udělám proto všechno. Ne, řekl na půl výkřikem, ale poté se zarazil a něco si uvědomil. A jak to vlastně víš? Někdo ti něco říkal? To jsou mé tajné zdroje. – Magdaleno. – No dobře. Šuškali si to dělníci tady u vás v léně. A jak to ví oni? A no jak já to mám vědět? To se musí zeptat sám. No a můžu teda plout? Viděl na ní obrovské nadšení a radost. Byla to jeho sestřička a on jí měl opravdu rád. Ne! Ty jsi fakt sráč. Zašklebila se, ale nevzdávala to. Víš, jak moc vám budu užitečná? To se ani nedovedeš představit. Jsem výborný navigátor, můžu zjišťovat informace a můžu zabránit Adrianovi, aby nezastřelil prvního žikmokého, kterého uvidí, protože si bude myslet, že je to nepřítel. Nebo tomu, aby tam venátor neudělal nějaký strašlivý průser. Musel uznat, že to schrnula stručně. A dokonce to bylo i rozumné. Proto se také nemohl vyjádřit jinak než... Ne! Magdalena se nafoukla a zrudla. O Adriana se postará Ajve a o Venátora tamní armáda. A teď mě už neotravuj, musím pracovat. Ty se tam snad ani netěšíš, brácha. Tobě je úplně jedno, že plujeme na tak úžasný a cizí kontinent? Kolik dobrodružství a neznámého můžeme během cesty zažít? To ti je jedno? Aaron přikývl. Jo, je. A teď vypadni. Na sraně se otočila a třískla za sebou dveřmi. Chvilku pozoroval zavřené dveře, nech si byl jistý, že se nevrátí. Rychle zmáčkl tlačítko pod stolem, kterému ukázala Ajve a z dutiny vytáhl hromadu papíru. Roztřesenýma rukama a neskutečným nadšením začal listovat v námořních mapách do Ilidinu a všech informacích, které si už roky zjišťoval. Tohle byl životní sen. On popluje do Ilidinu. Malem explodoval radostí. Do země, ze které pochází střelný prach, petardy a skoro všechny existující výbušniny. Země s největším počtem fávulů na hlavu, Země, kde i obyčejný sedlák zná více složek výbušniny než on. Jeho prst padl na jméno města, kam mají namířeno. Kaplan Kenning, současný největší žijící fávul na planetě, který v tom městě žije. Jako malý mu napsal dopis, jestli by ho mohl navštívit. Ještě teď si pamatuje na pocit, když mu přišla odpověď, že může. Uvědomoval si, že je to dlouho, ale i tak. Oni přece nezapomínají. Opřel se o zeď mlínice a zasnil se o tom, jak tam dorazí. A co všechno nového se dozví a naučí. Tohle bude jako sen. Magdalena na straně vyšla z mlínice. Proč zrovna ona musela být se skupinou takových volů? Stačilo se jenom rozhlédnout a viděla to. Podívala se ke zdroji, kde stál Adrian s Martinem a Malkramem a vyměřovali jakési lešení, které by postavili kolem zdroje. Idioti, Trošku si popošla a spatřila Ajve, jak přemlouvá jednoho z valachů, aby ji doprovodil k obřadnímu rituálnímu oltáři. Ten kuň moc dobře věděl, že tam nemá chodit. Zastínila si oči a u ústí řeky, vlevající se do obří jeskyně, spatřila sedět venátora, jak něco dělá ve svém klíně. Vypadalo to, že masturbuje. Po chvilce se ale zvedl a s ním i odkud si obří železná tyč slanem. Zařval a škubl. Z velké trávy nedaleko se zvedl přizabitý medvěd s obrovským hákem zaraženým do houby. Proletěl vzduchem a jako návnada letěl do jezera. Magdalena nevěřícně zakroutila hlavou. To si myslí, že tam je nějaké monstrum? Podívala se vedle a spatřila paladinách klečí u oltáře a modlí se. Zase. Ten chlap byl v podstatě hrozně líný člověk. Aby nemusel makat, tak se vymlouval na svoji víru. Znovu se rozhlédla. Ale tu poslední nemohla najít. Kde pak asi může být? dnes tak zase někde něco očumuje. Otočila se a málem narazila do Oren za svými zády. Hledáš mě? Magdaléna zakroutila hlavu. No, vlastně, mohla bych plout s vámi? Ne! Oren tak dokonale napodobila Áronu v hlas, že zaskočila i Magdalénu, která se raději otočila, jestli to skutečně nepromluvil její bratr. Hodí do hajzlu. Oren dokonale napodobila její úsměv a poté odešla. Někam. Magdalena jejím směrem ukázala neslušné gesto a vyrazila za Adrianem, jelikož si všimla, že má k němu namířeno celá jeho bývalá jednotka. Začal boj o to, kdo pojede taky. Deník princezny Procházím temnou uličkou a vidím jenom temnotu a potom světlo. Světlo rozářilo tu tmu a já spatřila novou naději. Ten den jsem objevila novou víru. Spasila mi duši. V tom, co se kolem mě dělo, v tom všem. Nenávisti, bolesti a krvi. Umírání nemusí být tak hrozné, pokud jsou kolem mě lidi, kterým věřím. Mám je ráda a oni mají rádi mě. Měla jsem umřít a přesto žijí. Je to on. Zachrání mě Bůh, neboť on poslal mé přátele, aby mi přišli na pomoc. Pamatuji si to, jako by to bylo dnes. Natáhl po mě ruku a promluvil mocným hlasem. Ještě neumírej. Ne dnes. Otevřela jsem oči a spatřila ruku, jak mě zvedá zraněnou z bahnivé země nasáklé krví. Mauro, jsi zraněná? Ozval se Adrian a celou si ji prohlédl. Maura jen zakroutila hlavou. Dobře, tak pojď. Otočil se na zbytek své jednotky. Tohle jsme nečekali. Okamžitě se musíme přesunout na... Nedořekl to. Najednou celý zbledl arty se mu roztřásly hrůzou. Jediné, co dokázal, bylo natáhnout ruku a ukázat před sebe. I ostatní se otočili. V tu chvíli si každý přál být mrtvý. Ze skalního převisu k ním slézal pan démon. Maura se s hrůzou probudila ve svém spacím pytli a rozhlédla se po místnosti. Byla zmatená, vyděšená a naplněná strachem. Byl to jen sen. Jen blbý sen. Opakovala si v hlavě stále dokola v záplavě slz a strachu. I když věděla, že už je v bezpečí, přesto se celá třásla. Pomalu se zvedla, aby nikoho nevzbudila. A vydala se z mlýna ven. Musela se opláchnout v řece a nadýchat se čerstvého vzduchu. Všimla si, že jí pozoruje Ektor. Tomu nic neunikne. Jen tiše pokývala a pokračovala v cestě. Chápali. I jemu se občas vracely vzpomínky. Vyšla ven a pořádně nasála noční vzduch, který zažehnal kyselost v krku. Přitom se bezmyšlenkovitě otočila k rituálnímu kruhu. Přímo uprostřed mezi sochami démonů spatřila Ajve, jak tam sedí v tureckém sedu a má zavřené oči. Jen co se na ní podívala, nekromantka oči otevřela a olízla srty, Široký úsměv se jí roztáhl po obličeji. Maura sebou cukla a rychle pokračovala k řece. Co když mě nemá ráda? Co když mě chce obětovat? Já ji od někud znám, ale nemohu si vzpomenout odkud. Myšlenky se jí honily hlavou jako zběsilé šílenství, přesto si nevzpomněla. Opláchla si obličej a pozorně se zahleděla na odraz měsíce ve vodní hladině. Přímo vedle ní si přidřepl další stín. Tak nepozorovaně, až se Maura málem zřítila do řeky leknutím. Naštěstí ji všudy přítomná ruka Morotky zachytila a srovnala balanc. Trápíš se? Promluvila Morotka přímo. Ano, ale to bys ty nepochopila. Zkus to. Maura sebou cukla. Ty mi rozumíš, i když nepoužívám znakovou řeč? Ano, jsem morot. No jasně, to jsou ty vaše keci. Proč? Protože jsem morot. Umíte vůbec i něco jiného? Nechápu. To neřeš, řekla opět v myšlenkách a mávla rukou. To jsou lidské záležitosti. Oren přikývnula. Co tě tedy trápí? Maura se usmála. Nikdy by nečekala, že se bude svěřovat Morotovi se svými vnitřními pohnutkami. Víš, já jsem mohla být princezna jedné země, ale místo toho jsem tulák, který nemá nic. Jsem žoldák, který nemá nic, mohla jsem mít všechno a nemám nic. Jsem hovno na podrážce světa. Ket je kryštěk. Cože? Neurčitá skutečnost. Nechápu, ale to je jedno. Chtěla jsem se zeptat. Chvíli přemýšlela, než pokračovala. Mohla bych plout s vámi na Ilidin, Víš, já umím spoustu věcí, které by se vám mohly hodit. Jsem perfektní navigátor a umím poznat směry větru, také jsem výborný stopař a lučišník. Dokonce to umím i s mečem. Vyznám se v jedech a umím znakovou řeč, která je všude stejná. Zeptám se ostatních. Aha, tak to asi nic. Jen vím, že bych tam našla klid. V Třešňovém háji se dá najít spousta zajímavých věcí, ale mě láká ten klid a mír. Zasněně se podívala na nebe poseté hvězdami. V tom noční klid protělo hlasité odfrknutí a plesknutí mohutného hlenu o zem. Obě se otočili a spatřili na druhé straně řeky Venatora, jak nese pět sáhů velkého bílého žraloka bez očí a s podivným stonkem rostoucím z jeho čela. Zarazil se s pohledem upřeným na obě ženy. Co je? Ony tam jsou skutečně ryby? Zeptala se ohromeně Maura znakovou řečí. Co říkala? Podíval se na Oren a tam mu to zopakovala. Vždyť jsem říkal, že tam jsou. Co je na tom k nepochopení? Absence neznámého není důkazem o absenci známého z neznámého, tudíž z toho vyplývá, že není důkaz o tom, že by neznámé mohlo být známé a naopak. Pak tedy nic není pravda a vše kolem nás je jen abnormální struktura bludu a iluzí z představ o sobě vlastním přesvědčení z absence neznámého. Oren iši jeho upřeně pozorovala několik sekund. Cože? Venatorovi se na tváři objevil ohromující úsměv plný špičáků. Nadhodil si kapříka na rameni a pokračoval v cestě do své jeskyně. Už nepromluvil. Maura se upřeně podívala na Oren. Nemáte z něho občas strach? Musím se zeptat úlu. Morotka se zvedla a odešla. Maura tam zůstala sedět sama, jako vždy. Oren se zamyslel. Ili jedin byla země, odkud pocházely snad všechny vrcholové techniky, ale to ji nezajímalo. Kromě jedné, kterou kdyby uměla, tak by získala výhodu proti všem nepřátelům z duší. Kabala. Je to umění o rovnováze duše a těla, ale při správném nastudování je to i dokonalá bojová technika. S kabalou by nemusela útočit na tlakové body těla, ale na tlakové body duše. Další, co jí zajímalo, jak jen může něco Morota zajímat, byli Sašoni. Klan Morotů s nejčistší krví. Byl to první klan, který se otrhl od prvního úlu a postavil se na vlastní nohy. Od té doby se stranil všech klanů a více se zbližil s lidmi. Nic jiného se o nich neví, jen to, že mají jiné oči. Pokud by o nich něco zjistila, byl by to okamžitý postup v hierarchii, teda pokud by to přežila. Zároveň, kdyby s nimi navázala přímý kontakt, bylo by to po návratu okamžité uznání pro celou družinu, teda pokud by to přežili oni. To byla šance, kterou jako morot nesmí zahodit. Přesto musí dbát na hlas družiny, jak se asi rozhodnou. Lidé jsou nepředvídatelní tvorové. který chtěl vědět svět. Kapky pomalu ustávaly a období dešťů se tak připravovalo na další rok. Léno po zásahu mága země Durina už nebylo tak rozbahněné jako dříve. A řeka se také většinu svého času držela v koritu. Mraky na obloze se protrhly a okolí mlínu naplnil překrásný čerstvý vzduch, který vždycky přichází po dešti. Naštvaná Ajve přejela dlaní zmoklé sousoší rituálního kruhu a podívala se na bahnem prosáklé místo, kde obvykle odpočívala. Resta by to spral! Tady přece nemůže sedět, vždyť by vypadala jako prase a koutkem oka zaznamenala Venátora. Malkram po špičkách našlapoval po blátivé zemi a lamentoval, že se nemůže přemístit bleskem. Škodelibě se rozhledl po ostatních obyvatelích pohybujících se kalužemi. On by vlastně mohl ale ostatním by to asi nebylo zrovna pochuti. Paladinský rytíř Daniel klečel u oltáře zasvěcenému jeho bohu a jak se zdálo, ani nezaznamenal, že pršelo. Očividně tam klečel a modlil se celou dobu. Ostatní měli pocit, že asi drží nějaký půst. Ale Martin jim vysvětlil, že se psychicky připravuje na cestu do Iliedinu. povzdálí ho pozoroval a jen kroutil hlavou. Teď machruje, ale potom bude prosit, ať mu zase vylečím tu chřipku nebo zápal plic. Možná je to hrdiný válečník, ale určitě nemá mozek. Oklepal se nad myšlenkou, že by mu to řekl nahlas. Bratr, nebratr, za tohle by určitě dostal nakládačku. Nedaleko v bahně seděl Drito se svůj holí. Dorazil před pár dny s tím, že vycítil, že by tu měl být. Prý se budou řešit nějaké prasečinky. Podvědomí mu to sdělilo a on v tomto případě podvědomí rád uposlechne. Zatím tam ovšem jen seděl a vyčkával na svůj okamžik – tu mrskou chvíli slávy. Celé léno pod bahnem, sice ne tak hrozným jako dřív, ale přesto jeden z nich si to užíval. Kolem mlýna prosvištěl urnvenátor na svých antibahnivých běžkách a u každého se nezapomněl zastavit, aby jim je ukázal, i když každý věděl, že je má. Na komínovém otvoru alchymistické dílny, i když se z něho kouřilo, přímo v dýmu seděla oren tak zahalena kouřem, že nebyla vidět a sama nemohla vidět. Přesto bezhlasně pozorovala okolí Léna, připravena jednat, kdyby se něco stalo. Dveře od mlýna se rozrazily a z nich vyběhl Áron následován chumlem kouře, který, když neměl možnost plnou silou odcházet komínem, nasměroval si to do mlýnice. Hlava se mu zvedla a zrak namířil na střechu. Na čele se mu rýsovalo válečné véčko. Ty blbá krávo, sleslo komína, než si tam za tebou dojdu, lamentoval a výhružně mával k morodce. Adrian se rozhlédl po celém dějství a nešťastně zakroutil hlavou. Byla to banda pošáhanců. Sice silných pošáhanců, ale přesto to byla nesourodá banda šílených magorů. Opatrně překročil jednu z větších kaluží a zaznamenal, že se k němu blíží mák země Durin. Bylo mu naprosto jasné, co teď přijde. Už se připravoval na zdlouhavou diskuzi o plavbě, když v tom se oba zarazili a nasměrovali svůj zrak k mostu doléna. Zrovna ho někdo přecházel. Už na první pohled to byl otrhaný houm lesák první kategorie. Takového, co si pozvete domů a poté musíte zavolat deratizátora. Durin, aby si udělal očko, okamžitě stočil chůzi k nově příchozímu a zahradil mu cestu. Kam si myslíš, že jdeš, somráku? Řekl tvrdě a výhružně. Za Adrianem, Durine. Za Adrianem. Mák se zarazil. Ten hlas mu byl povědomý, ale přesto... Jak znáš moje jméno? V tom se mu oči rozšířily poznáním. Viktore, já myslel, že jsi mrtvý. To víš, osud míní, já měním. A vy si myslíte. Poplácel ho po ramení. Ale neboj se, já jen tak neumřu, prde. Ty, procedil Durin skrze zuby a natáhl Viktorovi takovou, až spadl na zem. Viktor se chytil za ústa, ze kterých se mu začal valit obrovský prout krve. Chrochtal a kroutil se, jako by byl v posledním tažení. Vyděšený mák země se k němu okamžitě sklonil. U celiona, Co jsem to udělal? Já nechtěl, Viktore! Jenže Viktor se začal okamžitě smát. To je jen barva, vole! Nasraný mák ho zvedl a dal mu do břicha takovou, až vyplivl skutečný uchvalec krve a znovu se složil do bláta. Durin nasraně odešel. Ty si nedáš pokoj, řekl dorazivší Adrian a podal mu ruku, aby ho zvedl. Koupej se někdy? Pořád strašně smrdíš po chlastu. Viktor se zvedl a pokýval. Hold, těžký život rozvědky. A co pak tu děláš? No, zjistil jsem, že plujete do Ilidinu. Tak jsem přišel nabídnout své služby. Jak to sakra můžeš vy. Vě... Zarazil se a mávl rukou. To je vlastně jedno. Co bys nám mohl nabídnout? Co? Co? Odpověděl otázkou tak trošku uraženě. Jsem ten nejlepší obchodník s informacemi. Krysa, zvěd a špion. Ani Magdalena není tak dobrá jako já. Kde se vzala, tu se vzala. Najednou vedle nich stála Magdalena. A jak to sakra můžeš vědět? Dostaneš to za tři, dva, jedna. Magdalena najednou skoprněla a odběhla pryč. Drito, stojící v povzdálí, se jenom ušklíbl. Pořád to nebylo ono, na co čekal, ale jeho čas přijde. To bylo, přemýšlel lučišník, jak to říci střízlivě, zajímavé. Co ještě umíš? Zjistím, co se děje v prdeli morockého archy a on to ani nebude vědět. To není možné, řekla Oren, která se z nenadání objevila vedle něho. Ne, ani trošku nebyl zaskočený její přítomností. Tak jak mohu vědět, že zrovna teď sere? Morodka se na něj podívala a na chvilku se ponořila do své mysli. Eldriene? Co děláš? Co je? Nevidíš, že seru? Oren se podívala na nedočkavého Adriana. Sere. Neuvěřitelný. Odpověděl fascinovaně Adrian. Opravdu si dobrý? Já vím. Hele, uvědomuješ si vůbec, co všechno bychom mohli na lidinu získat. Adrian jen pokrčil rameny. Víš, co je to nirvána? Zase jen pokrčil. To je umění klidu. S nirvánou bys mohl dostřelit desetkrát dál s desetkrát větší silou, i když to materiál luku nedovoluje. Mohl by se svihnout desetkrát rychlejší věci než je šíp. Vycítil bys všechno živé v okolí desítek mil, aniž bys použil magii. S nirvánou bys dokázal uklidnit i urnské monstrum. Zarazil se a pohled obou spočinul na urnovi, který kolem nich projížděl na běžkách. Ten se také zarazil a podíval se na ně. Lidé se v podstatě dělí na dvě skupiny. Na první skupinu a na druhou skupinu. A pokračoval v cestě. Znovu se na sebe podívali. S nirvánou bys dokázal pochopit, co to vlastně říká. Zaujal si mě. Ta nirvána by se mi opravdu hodila. Adrian se zamyslel, protože si právě na něco vzpomněl. I když, kdysi jsem znal jednoho kluka, který se chtěl naučit nirvánu, Jmenoval se Kurt Cobain. A naučil se jí? Ne, prostřel si šíp hlavou. I když jsme si vždycky říkali, že mu to udělala jeho stará. I takový jsou mezi námi. Ale neboj. Nirvána tě nedožene k sebevraždě. K tomu tě dožene on. A ukázal na záda vzdalujícího se urna. Zamysli se nad tím, co jsem ti řekl. Já se vám budu skutečně hodit. Vždyť vím, jak dlouho trval první sex Ive a Leona. No, to určitě. Zařvala Ajve a viktory něco ukázal na ruce. Mm, jo, jo, je fakt dobrý. Někde se tady zabydlím. jo? Adrian jen zamyšleně přikývl. Uvědomil si totiž, že s Nirvánou by mohl. V tom ožil drito a zařval. Ty vole, s Nirvánou bys mohl šukat varny v kuse! Zvíc. Úchyl. Podsta nebo zprosté slovo. Naštvaná Ajve kráčela lénem a pořád si pro sebe něco mumlala. Měla špatnou náladu a tak si ji v jejím okolí raději všichni vyhýbali. Nikdo se na ní ani nepodíval, neboť už od pohledu mohl tušit, že by to nemusel přežít. Na straně rozrazila dveře do alchymistického salonku a vešla do samotné laboratoře, kde už stál Drito a něco si tam prohlížel. Co tu děláš? Vyprskla na něho a on se jen překvapeně otočil. Ale, hledám něco, co by mi pomohlo na můj bebík. Cože? Jaký bebík? Zeptala se nechápavě. Prohodila s ním jen pár slov a už jí neskutečně sral. Hemerujte, jak dětská hlava! Otočil se na ní čelem. Hele, něco jsem si natrénoval, chceš to vidět? O čem to mluvíš? Nic neřekl, stáhl se kalhoty a rozkročil se s rukama v bok. Tak, co na to říkáš? Ajve se rozesmála. Myslíš, že mě tím svým ohromíš? Já už viděla takové věci, že bys... Vyvalila oči a čelistý jen pomalu spadla dolů. Chvilku to trvalo, než se zmohla na další slova. Dry to tam jen stál s rukama v boka, usmíval se. To... to přece není možný, vydechla. Viděla jsem spoustu věcí, ale tohle... tohle přece... Na nic už nečekala a mentálně se spojila s Martinem. Martin, okamžitě doraž do salonu, tohle musíš vidět, okamžitě! Netrvalo dlouho a Martin k ním zmateně doběhl. Co se děje? Stalo se něco? Rychle přeletl očima oba přítomné a sklouzl do obnaženého rozkroku. Pro klerika nic divného, ale... Zarazil se a zmateně na to ukázal. Co to je? Ruka se mu třásla. Co jsem si chtěla zeptat já tebe? Řekla Ive odměřeně. Martin přistoupil blíže. Tohle přeci není možné. Anatomicky to není možné. Já, já, já... Jak je to možné? Krůlevé v něm přece taky nemají svaly. Museli by tam být kostění. Nikdy jsem o něčem podobném nečetl. Tohle, tohle není možné. Zařval nakonec roztaženými dlaněmi, které se mu šíleně potily. Co se tu děje? Zeptal se Adrian od dveří, přivolán Martinovým hlasem. Podívej se na to, vyhrkla Ajve a ukázal do dritova rozkroku. Adrian se podíval, zděsil se a v tu chvíli se zády přirazil ke stěně. Co to uresta je? Je to jak živé! Mimo děk se smutně podíval směrem, kde měl to samé, ale rozhodně to neumělo to, co viděl před sebou. Jak, jak je to možný? Zeptal se Martina a z kapsy vytáhl tětivu luku, se kterou si začal nervózně hrát. Po chvilce přestal a uvědomil si, že ani jeho tětiva nedokáže takové pohybové kreace jako to, co měl Drito. Já nevím, odpověděl smutně Martin a telepaticky se spojil s Malkramem. Laboratoř rozčísl blesk a zjevil se Malkram. Viděli jste to? zařval Adrian. Jak se tu Malkram objevil, tak se to leklo. On normálně to uhlo. Ty vole, je to živí? No, o čem to mluvíte? Zeptal se zmateně Malkram a podíval se na Drita s rukama v bok. A poté níž. Sakra, Drito! Obrovská anakonda se ti zakousla do rozkroku! To není anakonda. Zašklebil se Drito stále ve stejné póze, jako by se nic nedělo. Malkram zajčil jako ženská a dlaní si přikryl oči. Už po chvilce se dva prsty roztáhly a utvořili pozorovací okénko. Co s tím? No jak to mám sakra vědět? Bránil se Martin. Malkram pro jistotu ještě dva kroky ustoupil, kdyby se to rozhodlo zaútočit. Zavolejte Fábula! Místo Fábula ovšem do laboratoře vtrhl ozbrojený paladin Daniel, přivoláný kotem ženy v nesnázích. Když si uvědomil, že to byl Malkram, zmateně si odfrkl a pak si všiml toho zázraku. Huba se mu otevřela do kořán a oči málem vypadly z důlku. Neschopen slova, mečem ukázal na tu věc, která okamžitě ucukla a schoulila se strachy. To je ďáblovo znamení. Ale hovno, podívej se, jak se tě to bojí, řekla Ajve a strčela do Daniela. Ten se před ní postavil, odhodlán padnout ve jménu pána jediného, pokud ta věc zaútočí. Viděl jsem spoustu věcí, ale to, co s tím umíš, je nemožný. Zarazil se. Nebo je to boží zázrak? Do místnosti zrovna vyšel Aaron a rozhlédl se po všech přítomných. Tak co je? Nemám čas, musím se zabývat důležitým výzkumem. Nazval jsem ho, jak se zbavit Venátora. Všichni bez jediného slova ukázali na Dritu v rozkrok. Tak se tam otočil a zarazil se. Mohu se podívat blíže? Klidně, řekl s klidem Drito. Aaron si na půl metru od něho přiklekl a začal to zkoumat všemi sklíčky pašerákova okuláru. Dělal si zápisky a rozhodl se, že si vezme vzorek tkáně. Ale když potom natáhl ruku, tak ho to pláclo přes dlen tak silně, až mu to zlomilo několik kůstek. Zařval a překvapeně odskočil. Tak, na co si přišel? Vyhrkla Ajve plná vzrušení. Je to naprosto dokonale ovládaný penis. Konstatoval fakt, kterého si všimnul každý a taky mu to dali najevo. Potřeboval bych si odebrat vzorek, ale ta potvora mi to nedovolí. Asi se mu nelíbíš. Vysmíval se mu drito stále s rukama v bok. Co to je? Zeptala se Oren Iši, která najednou stála mezi nimi. No vidíš, Morot, konečně můžeme pořádně využít ten tvůj úl. Promluvila poněkud nakvašeně nekromantka. Zeptej se ho, jak to může vysvětlit. Oren na okamžik zavřela oči a poté je znovu otevřela. Moroti jsou ve všem dokonalejší než zbytek světa, ale takováto obratnost u penisu se nepodařila žádnému Morotovi v historii. Hierarchie si myslí, že tam musí mít něco jako páteř a kosterní svalstvo, ale já tam nic takového nevidím. No tak, jak je to možné? Zeptal se snad po desáté zmatený klerik. Mám to samý co vy? Hajil se Drito. I když u nás je takový přísloví. Každý spor mezi mužem a ženou se dá vyřešit pérem, zamyslel se. No, vlastně se to dá vyřešit i mezi mužem a mužem. S dovolením! Procpal se mezi všemi těmi lidmi, Venátor. Drito! Krulům taky roste ocas? Přistoupil blíže. Ale na špatné straně! Urnovi oči se roztály v němém úžasu. Je obrovský, dlouhý a tlustý a přesto s tím můžeš pohybovat mnohem líp než urni. Kéž bych byl taky takový. No ano, kež by, zamumlal Martin. I ostatní muži jen smutně přikývli v němé závisti. Co se tady děje? zařvala Laura a procpala se mezi ostatními. Jen co to spatřil, i hned si nasadil kalhoty a pln hrůzy se rozhledl po přeplněné místnosti. Už na nic nečekal, proskočil oknem, které tam nebylo a dopadl na půdu před alchymistickým salonem, zasypán dřevěnými a kamennými troskami. Srdce mu bušilo jako o závod v návalu strachu. Rozhodil trosky, proměnil se v medvěda a rozběhl se pryč zrovna ve chvíli, kdy dírou ve stěně vylézala Laura. Na tváři se jí objevil protáhlý úsměv. Hmm? medvěda jsem ještě neměla. Zašklebila se té představě a vyrazila na lov. Už se těšila na i lidin, až si tam koupí jejich grimoár sexu a všechno s Dritem během jednoho dne vyzkouší. <totipravene> blízkosti úlomku. Hrdinové tvoří legendy, legendy tvoří báje. Báje tvoří historii, historie tvoří víru. víra tvoří fanatismus a fanatismus tvoří neštěstí. Vášnivý objevitel a velekněz celionova řádu, Farley. Mladá dívka obsluhující v jednom zaplivaném hostinci na pomezí chudinské čtvrti se usmála na svého hosta. Ten jí překrásný úsměv opětoval a slušně se zeptal, zdali by bylo další pivo. Bylo? Uculila se servírka s dlouhými černými copy. No a nebude to vadit vaší paní? Host celý zrudl a ostatní u stolu propukli v hřemotný smích. A do toho nemá co kecat. Zamumlal si podvousy. Servírka se uculila a pohladila si kulaté bříško tvarující se pod zástěrou. Jednoho z hostů to zaujalo. No a... Kdy to čekáš? Neměla bys být spíš doma, než nás tady obskakovat. Musí si zvykat. Však taky jednou převezme živnost. Odpověděla se smíchem a znovu si pohladila bříško. Prý ještě měsíc. A už víte, co to bude? Ne, ne, odpověděl rychle. S manželem se chceme nechat překvapit, ale budeme rádi za cokoliv. Sice by nám klerik mohl říct, co to bude, ale znáte to. Překrásný úsměv se jí ještě více rozzářil. Hosti s mručením pokývali hlavou. Její manžel byl skoro o 20 let starší než ona. Byl to bývalý voják a člen nějaké elitní skupiny. Jednomu hostovi to nedalo a musel se zeptat, posilněn už značnou dávkou omamného moku. Tvýmu chlapovi je už 45, nebojte se, že to dítě bude tepět. Servírka se rozesmála překrásným zvučným smíchem. Lehce se naklonila k hovořícímu hostovi. Znáte to? Starší, ale zkušenější. Host vykulil oči doprovázen smíchem skoro celé hospody. Chtěl ještě něco dodat, ale přerušil ho zvuk poplašného zvonu. Hluk hospody přestal jako když utne a všichni se jako napovel otočili ke dveřím. Alkohol zastřeli jejich smysly a oni zprvu ani nevěděli, co se to vlastně děje a co to zvoní. Dveře do hospody se rozrazily a dovnitř vběhlo šest mužů ve zbroji a stasenými meči. První na nic nečekal a seknul po nejbližším hostovi a tím přerušil jakýkoliv protest. To byl také signál pro chaos. Hosti začali odskakovat, zvedat se, převrhávat židle a stoly. Do toho ozbrojení útočníci kosili jednoho za druhým. Šokovaná, bledá a roztřesená servírka je nechápavě ustupovala, dokud zády nenarazila do stěny. Jeden z útočníků si ji všiml, pohledem ji okamžitě sjel od hlavy až k patě a zařval TO JE ONA! a rozběhl se k ní. Servírka po něm okamžitě hodila prázdné korbele, které do pusu držela v ruce a bez rozmyslu se rozeběhla do další místnosti, kde byl výčep a bledý hostinský držící kij. Útočník i hned vyběhl za ní okamžitě rosekl hlavu překvapenému hostinskému a pokračoval zadním vchodem ven za těhotnou ženou, následován svými kumpány, kteří během chvilky pobyli půlku hospody. Vyděšená servírka se držela za břicho a utíkala ke svému domu, který stál nedaleko. To už jí běžel naproti její manžel s vidlemi v ruce. Chytl za ramena a zařval. Utíkej dovnitř! Hned! Odstrčili, aby se vyhnuli útočícímu muži. Roky trénovaným drillem podkopl nepříteli nohy. Ten se po hlavě zřítil k zemi, načež se mu okamžitě do krku zabodly vidle. Žoldáci. Zamumlal si, když vetni rozpoznal stejnokroj válečných veteránů. Rozhlédl se po spola hořící vesnici. To už k němu přibíhali další tři nepřátelé. Rychlým sledem úderů a výpadů poslal všechny během chvilky mrtvé k zemi. Poté se na patě otočil a rozběhl se ke svému domu. Jen co vpadl dovnitř, zařval. Zbal pro sebe jen to nejnutnější. Musíme utéct. Je, je, tady. Sám okamžitě otevřel skříň po své pravici, ve které měl zlatou zbroj se znakem zlatého draka. A na pověšený pozlacený meč, štít a kopí. Uchopil opečovávaný meč, otočil se ke dveřím a polkl. Otevřenými dveřmi spatřil, jak se k ním stahuje při nejmenším padesátka skvěle vycvičených válečníků. Mimoděk se podíval na svou ženu, která kvapem balila jen ty nejnutnější věci. Uteč! Už není čas! Zařval a vyběhl ven. Ladně se prosmíkl kolem prvního útočníka a bočním výpadem mu přetěl páteř. Další ho vzal přes krk a další mu usekl ruku pod loktem. A pak začal tanec. Ladné pohyby a úhyby se střídaly se smrtelnými výpady. Co útok, to zabití. Nebo alespoň vyřazení z boje. Byl jako taneční rozsévající smrt nikdo na něj neměl. Roky a roky tréninku a vštěpování dokonalosti. Umění boje, které se učil od samotného Roderika Mošny. 35, 36, 37 mrtvých a každou otočkou, úkrokem a výpadem tento počet navyšoval. Toto bylo umění Zlaté gardy, elitních jednotek císaře Eldurské říše. Žena odhodila vak a nedbaje mužových pokynů, přistoupila ke dveřím a nohy se jí podlomily hrůzou. Sevro. To jedno slovo se neslo nocí jako rozsudek smrti. Jejmu se otočil, celý se zachvil a vykřikl v návalu neskutečné bolesti a trýzně. Kůže, maso, nervy a orgány, vše za plného vědomí z něho slezlo. Až zbyla jen bílá kostra, která se sesunula k zemi a odhalila šíleně hledící nekromantku stojící za ní s napřeženou rukou. Těhotná žena se otočila a rozeběhla se k zadnímu oknu, ale přímo před ní se z černého kouře zhmotnila ona nekromantka. Chytla ji pod krkem, zvedla do vzduchu a skoro dětským hlasem promluvila. Měla si mi to dítě dát, dokud si měla šanci. Byla bys bohatá a mocná. A živá, a Poslední slovo už nebylo dětským nevinným hlasem, ale tvrdým a strašným, při kterém tuhla krev v žilách. Škubla rukou a skřupnutím zlomila servírce vas. Do místnosti vpadl spoutaný a zbytý klerik, následovaný žoldáky. Nekromantka ukázala na mrtvolu, kterou pohodila na zem. To dítě musí přežít. Klerik apaticky přikývl a přiskočil k mrtvole. A teď ještě vymyslet nějakou historku. Pomyslela si nekromantka a podívala se šíleným pohledem svých šedých očí na v podstatě už mrtvého klerika a mrazivě se usmála. Nekromantka Ajve se probudila na své posteli v kajutě fregaty. Oči jí zalévaly slzy, když spatřila postavu stojící u její postele. Byla to její skutečná matka. Servírka Ajve z nějaké zaplivané hospody. Proč teď? Zeptala se šeptem nekromantka. Matka se jen pousmála. Síla úlomku Mirilu je nezměrná. Ty jsi to chtěla vědět, tak ti to řekl. Řekne víc. Matka jen zakroutila hlavou a rozplynula se ve světle vycházejícího slunce dopadajícím skrz lodní okénko. Stávat! Připlouváme k Pirátskému ostrovu. Proti svítání kapitánů v hlas.